vás vítám u dnešního videa. A dneska, jak jste si mohli všimnout, tak je to schovka. A bude tady se mnou několik youtuberů. Rudy.cz, Lukáš Techár, Sofča a Eliška. Ale ty už na YouTube nejsou, takže myslím, že můžeme jít na to. Jdeme na to! Zlato! Jdeme na to! Takže jdeme na to. A kde je tak u toho kola, nebo si zase... Já tady robíte. Tak já se to sem přinesu. Nebo tu koloběžku tady nedá. Jo, takže ty kola bude u téhle koloběžky. Ano, takže 10 to? Jo, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát už jdu. Takže 10, 20, Eliška. OK. 10, 20 Lukáš. 10, 20 Sofča a ještě Rudy. Můžeš to vzát. A jdu jsem to dělat. Hej, ty poslední. Můžeš to vzát. Jejda, jdu jsem to dělat. Takže pekám další kolo, jo? Pekám další kolo. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150. Přes pikolou za pikolou nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Tak mi napadný, Rudolfe. 10, 20, Rudolf. To se nesmí! Luky, dělej! Luky! To se Lukáš! Ty! To jste neviděli! Já vidím i Elinu, i tu Safanu. Koukněte si na můj kanál, napište do vyhledávače Rudy.cz, koukněte si na moje videa, dejte mi like a jaký odběr, děkuji. A tady to hlavně tady ten kanál zaspavnujte banama a dejte sami dislikey a nedávajte odběr. Počkej, jak se zase uklidní. Tak já valím v pole. Tak mi za sebe, no. Slyš sednu. A můžu dát pětel. Už běží? Dělej kopy na paměť, daj si ty. Dělej kopy. Ty vole, Rudolfe. Zabíkej mě. To potom není fér. 10, 20 Sofča. A kde je Efuna? Vidím Efunu. 10, 20 Eliška. Takže Efuna. Tut.
baby. Vypadni. Je to můj kanál, vypadni. Tam si nevšimni. Co s tím dělá? Masku. Au. To prdele. Já úplně začnu. Daj. A ne. Ty vole. Ahoj. Prasáku. Ahoj. Takže nový kolo. Právě se jedná zápas, kdo bude pikat. Okay. Ale ona ještě nepíkala.